Vítejte na kanále Noční můry. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můru. Jestli vás takové příběhy zajímají, nezapomeňte dát like, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Pomalu ale jistě se blíží prodej oficiálního merče oblečení noční můry. Jestli nechcete platit a raději byste vyhráli nějaký ten merč, tak běžte na můj Instagram, kde v průběhu října budu pár kousků rozdávat. Moc rád bych vám všem také oznámil, že noční můry jsou na Spotify, ale i na Apple Podcast. Jestli tedy chcete poslouchat noční můry v audioverzi, běžte do popisku neboli do infa, kde najdete odkaz. Najdete tam také odkaz na můj Instagram. Teď už ale k našemu příběhu. A 22letá Lindsay Hawker měla velké nadšení pro život. Byla zároveň velmi chytrá a ambiciózní mladá žena, která v roce 2006 dostudovala biologickou vysokou školu v Leeds. Lindsay pocházela z městečka v Anglii jménem Coventry, kde vyrůstala se svými dvěma sestrami. S o 2 roky mladší sestrou Louise a s o 3 roky starší sestrou Lisou. Naprosto všichni o Lindsay v jejím okolí vyprávěli samé superlativy. Vyprávěli si o ní, jak hrozně chce studovat nejrůznější kultury, jak chce pomáhat ve světě a celkově ho poznávat. Říkali, že jestli je někdo schopný procestovat celý svět a nastudovat si ho, je to právě Lindsay. Nemluvě o tom, že měla podporu všech jejich blízkých, jak svých sester, tak i svých rodičů a i svého přítele, s kterým už byla 4 roky, jménem Ryan Gerside. Kdokoliv, kdo znal Lindsay, tak jasně řekl jednu věc. Její rodina si je velmi blízká. Jednoho dne v roce 2006, po tom, co Lindsay měla dostudováno a rozhodovala se, jaká bude její další etapa, si řekla, že by chtěla udělat první krok k tomu, aby si splněla svůj sen procestovat svět. Společně se svým přítelem Ryanem se tedy bavili o tom, kam by mohli jako první. Uvažovali o několika místech. Po nějakém čase se ale společně rozhodli pro Japonsko. Jeden z důvodů, proč se rozhodli pro Japonsko, bylo, protože Lindsay rozhodila sítě ohledně práce v nejrůznějších zemích a mezi nimi bylo právě zmiňované Japonsko, odkud dostala nabídku pracovat jako učitelka angličtiny ve společnosti Nova, což je největší společnost v Japonsku, která učí japonské občany anglicky. Oba věděli, že v další destinaci budou bydlet dlouhodobě. Vzhledem ale k tomu, že Japonsko je opravdu velká změna, museli na začátek podstoupit několik obětí a jedna z nich byla, že Lindsay letěla do Japonska jako první. A to proto, aby si udělala obzor, získala stabilní příjem a celkově zjistila, zda tam můžou společně žít dlouhodobě. Oba totiž nechtěli podstoupit natolik velké riziko, kdyby Ryan nechal svou práci, aby pak po pár měsících přišli na to, že to není pro ně a že se musí vrátit. Ryan se tedy s Lindsay shodl na tom, že Lindsay poletí první a když všechno půjde jak má, tak se k ní přidá následující léto. Lindsay tedy odpověděla na e-mail, že práci bere. Zařídila si veškeré důležité papíry, zajistila si v Japonsku, přesněji v Tokiu, ubytování, koupila si letenku a v říjnu roku 2006 vyrazila na dobrodružství svého života. Lindsay se okamžitě dokázala adaptovat. Našla si tam skvělé kamarádky, s kterými sdílela bydlení. Lindsay zkrátka byla Lindsay. Velmi pozitivní, přívětivá. Nikdo se nebál, že by si nebyla schopná v absolutně cizím prostředí poradit. Z jejich spolubydlících se staly opravdu velmi dobré kamarádky, které si mezi sebou říkaly naprosto všechno. Lindsay to také velmi dobře šlo ve své nové práci, kde učila angličtinu. Pravidelně si volala se svým přítelem, kterému vyprávěla naprosto všechny své zážitky. Jak je Tokio super, jak jsou její spolubydlící super a jak je její práce nad očekávání dobrá. Že je s ní společnost Nova, pro kterou Lindsay učí angličtinu, moc spokojená. A že se nemůže dočkat, až bude Ryan v Tokiu s ní. A i přesto, že všechno šlo jak mělo, Lindsay nehodlala polevit. Naopak, Lindsay makala jak šroub, každý den, co to jen šlo. Krom toho, že pravidelně komunikovala s Ryanem, komunikovala prostřednictvím mailu i se svými sestry, kterým vyprávěla, jak je Tokio nádherný, jak si ho hrozně zamilovala a jak se tam cítí bezpečně. Dokonce řekla, že jí Japonsko přijde mnohem bezpečnější než Velká Británie. 20. března roku 2007 Lindsay nasedla do vlaku a vyrazila do nedalekého baru jménem Hippy Dippy Doo. V tomto baru se sešla s pár svými kamarády, dala si pár skleníček a užívala si báječný večer. Po pár hodinách znovu naskočila do vlaku, vybrala si místo k sezení a vlak s ní vyrazil směrem k ní domů. Lindsay si tak seděla, když najednou k ní přišel cizí kluk.
Tento kluk byl o pár let starší než ona. Řekl jí, že se jmenuje Tatsuya a že k ní chodí do třídy na lekce angličtiny. Lindsay si ho tak jako prohlédla a okamžitě mu řekla, že to není možný, že si pamatuje úplně všechny své studenty a že on mezi nimi není. Tatsuya se tak zarazila, na chvíli mezi nimi nastalo takové zvláštní ticho. Lindsay se slušně omluvila, že se blíží její zastávka a že bude vystupovat. Tatsuya se jí slušně omluvil a nechal jí jít. Lindsay následně vystoupila. Když vystoupila, tak u vlakové stanice měla připoutané své kolo, které odpoutala, nasedla na něj a vyrazila do svého apartmánu. Lindsay v klidu šlapala a po několika minutách šlapání se podívala za sebe a všimla si, jak za ní někdo běží. Tak se tak pořádně podívala, kdo to je, když najednou si všimla, že to je ten samý kluk, který oslovil ve vlaku. Řekla si, že za ní musel běžet dost dlouho a dost rychle. Tak zastavila a zeptala se ho, co se děje. Tatsuya k ní doběhla a zeptal se udýchaně Lindsay, jestli ho poznává. Lindsay jen zopakovala to, co řekla ve vlaku. Že ne, že nepoznává. Tatsuya jen řekl, že se hrozně omlouvá, že takhle za ní běží, nicméně, že hodně cestuje a že by dost potřeboval učitele angličtiny, jestli by mu s tím nemohla pomoct. Taky se slušně zeptal, jestli by neměla nějakou vodu, že za ní běžel dost dlouho a že má hroznou žízeň. I přesto, že byla Lindsay dost zmatená, neviděla v Tatsuyovi žádnou hrozbu. Byl sice trochu divný, že za ní běžel takovou dálku, nicméně si řekla, že taky vypadá dost zapáleně a nadšeně. Takže se rozhodla, že se mu pokusí pomoct. Vzhledem k tomu, že už stáli u budovy, kde měla Lindsay apartmán, nabídla mu, že mu může dát vodu u ní doma a že tam můžou rovnou probrat ty lekce té angličtiny. Když dorazili do apartmánu, tak mu Lindsay nabídla posezení. Mezitím měl Tatsuya příležitost seznámit se s Lindsay spolubydlícími. Lindsay mu podala sklenici vody. Tatsuya se napil, položil sklenici na stůl, vytáhl papír a propisku a v průběhu rozhovoru si něco čmáral. Celý rozhovor byl takový zvláštní. Lindsay musela dost často páčit s Tatsuya informace a celkově se Tatsuya zdál chvílema dost zasněný. Nakonec po několika desítek minutách se společně domluvili, že si dají první lekci v jedné nedaleké kavárně. Tatsuya byl moc rád. Poděkoval za vodu a dal Lindsay papír, na který si čmáral. Lindsay, když se tak jako na papír podívala, tak byla v mírném šoku. Na papíru totiž byla sketch jejího obličeje. Také tam bylo telefonní číslo, e-mail, datum a podpis Tatsuya Ichihashi. Zaskočená Lindsay poděkovala a rozloučila se s Tatsuyou. Po tom, co Tatsuya odešel, Lindsay spolubydlící jí okamžitě začali říkat, že se jim Tatsuya nezdá, že se choval divně. Když se zeptali, kde k němu přišla, tak Lindsay vysvětlila, že se potkali ve vlaku. A on pak za ní až z nádraží běžel. To byla pro její spolubydlící okamžitá červená a hned říkali Lindsay, že by se s ním určitě neměla scházet. Lindsay ale ujišťovala, že to bude dobrý, že byl jenom divný, protože byl ze všech určitě nervózní, že si ale rozmyslí, jestli se s ním teda uvidí. 26. března 2007 zavolal jeden ze zaměstnanců společnosti Nova otci Lindsay. Představil se a vysvětlil jejímu otci, že se Lindsay už druhý den neukázala v práci. Lindsay otec moc dobře věděl, že se něco muselo stát. Lindsay byla totiž extrémně zodpovědná a něco takového by bez vážného důvodu jen tak neudělal. Lindsay otec tedy poděkoval za informaci, zároveň se omluvil a vysvětlil jim, že okamžitě zavolá jejím spolubydlícím. Když otec Lindsay zavolal spolubydlícím, dostal zprávu, kvůli kterému málem vyskočilo srdce z těla. Řekli mu totiž, že den předtím zkoušeli volat policii a nahlásit Lindsay za nezvěstnou. Že ale nechápali ten hovor, protože se tam údajně mluvilo o nějakých různých oddělení a že tam byla určitá jazyková bariéra. A že si myslí, že to nahlásili naprosto špatně. Lindsay táta doufal, že jakmile zavolá jejím kamarádkám, že to bude mít jasné vysvětlení, proč se Lindsay neukázala. Nicméně tohle nečekal. Jeho milující dceři se něco stalo. Okamžitě tedy on sám z Anglie zavolal na úřady, přes které nahlásil zmizení jeho dcery. Společně s Ryanem si koupili letenku do Japonska a ještě druhý den letěli do Tokia. Policie neváhala ani sekundu a okamžitě se pustila do pátrání. První krok, který udělali, bylo vyslechnout Lindsay kamarády. Jestli se stalo něco podezřelého v posledních několika dnech, co by mohlo stát za zmizením Lindsay. A první věc, která je napadla, byla návštěva Tatsuyi a jak to celé bylo divné. Odvyprávěli policii krok po kroku, co se stalo. Že ji Tatsuya nakreslil a napsal tam veškeré své údaje. Policie tedy nahlásila Tatsuyu jako hlavního podezřelého a začala po něm pátrat. Mezitím přiletěl otec Lindsay a její přítel Ryan. V slzách a v obavách zjišťovali, co se jí mohlo stát. Stále v nich ale byla naděje, že je Lindsay někde naživu.
Policejní vyšetřování ukázalo několik faktů. První, že Lindsay se skutečně s Tatsujou sešla. Sešli se totiž v jedné městské kavárně, kde Lindsay dala Tatsujovi lekci angličtiny. Po této lekci šlo vidět na záznamech bezpečnostních kamer, jak Tatsuya něco hledal ve svém batohu. Následně se omluvil Lindsay a oznámil jí, že nemá u sebe peníze. Na záznamech šlo vidět, jak si Lindsay neustále nervózně hraje s vlasy. Po pár minutách spolu odešli z kavárny, společně spolu vyšli z budovy a vzali si taxíka. Jednalo se o 5minutovou jízdu. Lindsay řekla taxikáři, že se za chvíli vrátí, že si její kamarád jen zapomněl peníze, který jí měl dát za lekci angličtiny. Že jenom vyzvedne a hned se vrátí. Taxikář tam tedy čekal. Nicméně po necelých 10 minutách potom, co se Lindsay nevrátila, se rozhodl nečekat déle. Policie hned potom, co se dozvěděla, kde Tatsuya bydlí, dorazila k jeho apartmánu v předměstském městě Chiba, kde měl svůj byt, který mu koupili jeho rodiče. I přesto, že byl Tatsuya hlavní podezřelý, policie neměla právo vykopnout dveře. A tak se rozhodli okolo jeho vchodových dveří a okolo prakticky celého panelového domu takticky rozmístit zásahovou jednotku. Čekali zkrátka na moment, kdy Tatsuya odejde z bytu a oni ho budou moct zatknout. Nicméně, co se stalo po 2 hodinách vyčkávání, nikdo z policistů nečekal. Tatsuya totiž úplně naboso a s ruksakem vyběhl ze svého apartmánu do protipožárních schodů. Policisté běželi těsně za ním, nicméně 2 patra nad zemí Tatsuya přeskočil zábradlí a skočil na zem. To Tatsuyovi dalo slušný náskok, protože tou dobou, než se policie dostala na místo, kam skočil, Tatsuya zmizel v ulicích města. Po malé chvíli ale Tatsuyu objevila policejní hlídka, která za ním okamžitě běžela. Tatsuya ale začal utíkat, proplétat se v uličkách, kde ho nakonec ztratili. Mezitím začali prohledávat jeho byt, kde našli něco, co šokovalo celé Japonsko a následně celý svět. Když totiž vešli na balkón, tak tam uviděli vanu, která byla čerstvě naplněná pískem a kompostem. Vedle vany taky stála květina, kterou ale Tatsuya nestačil zasadit. Když přistoupili blíže k vaně, tak uviděli, jak z ní vykukuje lidská ruka. Policie okamžitě zakryla balkón plachtou, aby novináři neviděli, co tam dělají, a začali vytahovat nahé lidské tělo z právě zmiňované vany. Lidské tělo patřilo Lindsay. Policie pár hodin po nálezu těla, přesněji ve 3 hodiny v noci 27. března, zavolala otci Lindsay a oznámila mu, že bohužel našli její tělo. V tu chvíli se potvrdila ta nejhorší noční můra, jakou jen otec dcery může slyšet. Z návštěvy Tokie, aby našel svou pohřešovanou dceru, se stala návštěva, aby identifikoval její tělo. Po nazbírání důkazů a intenzivním vyšetřování se přišlo na to, že Tatsuya nalákal Lindsay do svého bytu, kde jí měl údajně dát peníze, které jí dlužil. Když ale zavřela za sebou dveře, Tatsuya na ní okamžitě zautočil. Lindsay trénovala bojové umění, takže se uměla bránit. A bránila se intenzivně a statečně. Nicméně Tatsuya vzhledem k tomu, že měl větší sílu, Lindsay přemohl. Následně ji brutálně zmlátil a pohlavně zneužil. Potom jí zavázal ruce a nohy. Hlavu jí oholil dohola a schoval si její vlasy. Odtáhl vanu na balkón, do které vložil její tělo, které zasypal pískem a kompostem. Když byl Lindsay otec identifikovat její tělo, tak říkal, že byla tak příšerně zmlácená, že ji poznal jen kvůli její výšce a protože to byla jeho dcera. Že prý to bylo, jako by se jeho život a jeho duše pod ním propadla. V Japonsku se následně rozjelo nejrozsáhlejší pátrání v historii. Naprosto celá země hledala jednoho muže, Tatsuyu Ichihashiho. Přes 30 000 plakátů bylo rozvěšeno po celém Japonsku. Některé plakáty ukazovaly i, jak by Tatsuya mohl vypadat, kdyby se zamaskoval. Jeho fotografie se šířily médii, jak v Japonsku, tak i po celém světě. Objevilo se stovky, následně tisíce zpráv, kde lidi tvrdili, že ho viděli. I přesto, že policie zkontrolovala každé oznámení, nikam to nevedlo. Začalo se říkat, že Tatsuya pravděpodobně utekl do zahraničí, nebo že už dávno nežije, protože se po něm pátralo dny, měsíce a následně roky. Nikdo nemohl Tatsuyu najít. Bylo to, jako by zmizel z povrchu zemského. V říjnu roku 2008 bylo zapojeno 140 policistů do pátrání po Tatsuyovi. A i přesto, že do té doby policie obdržela přes 8 000 ohlášení o tom, že si lidi mysleli, že ho zahlédli nebo s ním mluvili, vůbec se k němu ani nepřiblížili. Koncem roku 2008 si policie přestávala vědět rady.
Rodina Lindsay vytvořila webové stránky, kde lidi mohli posílat jakékoliv informace ohledně případu. Dokonce i rodiče Tatsui, kteří byli doteď ticho, šli na veřejnost a sdělili, že jestli je odněkud jejich syn slyší, tak ho vyzývají, aby se vzdal. Policie zvýšila odměnu za jakékoliv cenné informaci z 1 milionu jenů na 10 milionů, což je ekvivalent zhruba nějakých 1,8 milionů korun. I přes nechutnost kriminálního činu, kterou Tatsuya udělal, společnost se začala rozdělovat do dvou táborů. Byla velká část populace, která chtěla, aby byl Tatsuya dopaden, nicméně v online internetovém světě ho někteří lidé začali brát jako národního hrdinu. Byl například známý jako japonský nejkrásnější kriminálník. Obdivovali, jak dokázal utéct před policií a skrývat se před ní. Říkali mu například Lord Ichi nebo zasmušilý princ na útěku. Popularitu získával především u žen, nicméně i u mladých mužů. Na internetu také vznikaly různé skupiny na sociálních sítích, které mu otevřeně fandili, aby ho nikdy nenašli. Tatsuya Ichihashi se narodil do zámožné rodiny. Jeho matka byla zubařka a jeho otec byl mozkový chirurg. Jeho rodiče velmi naléhali, aby vystudoval vysokou školu. Tatsuya tedy vystudoval Chiba vysokou školu v zahradničení s vyznamenáním. Nicméně se nikdy nevěnoval oboru, který vystudoval. Namísto toho žil poslední 2 roky z peněz svých rodičů. Zároveň za to, že splnil to, co po něm jeho rodiče chtěli, dostal apartmán s 3 ložnicemi. V průběhu vysoké školy si našel přítelkyni, s kterou měl několikaletý vztah. Jeho spolužáci o Tatsuyovi říkali, že to byl člověk, který byl extrémně asociální. Miloval násilná manga seriály a filmy. V průběhu života měl Tatsuya několik problémů se zákonem. Jednou napadnul ženu na ulici, kterou tvrdil, že se snažil okrást. Také na vysoké škole dostal varování za to, že neustále sledoval nějakou studentku. I přes všechno tohle jeho přítelkyně tvrdila, že jejich vztah byl naprosto normální a vážný. Dokonce ho chodila navštěvovat do věznice, když bylo vyšetřování ohledně jeho přepadení. Tvrdila také, že byl Tatsuya naprosto posedlý po cvičení. Trávil prý hodiny a hodiny denně v posilovně. Každý den prý jezdil minimálně 25 km na kole. Postupem času si Tatsuya, když už žil naprosto sám několik let, vybudoval závislost na jedné ženě, Lindsay Hawker. Tatsuya totiž Lindsay sledoval měsíce, aniž by to ona věděla. Bylo to právě až ve zmiňovaném vlaku, kde se odvážel oslovit Lindsay. Tatsuya se schovával v ulicích Tokia po tom, co utekl před policií, která ho podezřívala ze zmizení Lindsay. Schovával se mezi bezdomovci v severní části Tokia. Neměl vůbec žádné peníze, ani kreditní kartu. Měl jen roušku, čepici, ruksak a pár kousků oblečení. Po několika dnech si všiml plakátu s jeho podobiznou v ulicích Tokia. Tatsuya si díky tomu začal uvědomovat rozsah pátrání, který policie vynakládá, aby ho našla. Věděl, že nemůže opustit Japonsko. Také si uvědomoval jedno, že jestli nezmění svou tvář, nebo jestli ji nebude skrývat, tak ho určitě najdou. Začal tedy nosit brýle a roušku. Vyhýbal se, jak nejlépe to šlo, bezpečnostním kamerám a neustále se přemisťoval z místa na místo. Za celou dobu nekontaktoval jediného kamaráda nebo někoho z rodiny. Postupem času si ale uvědomoval, že rouška nestačí. Vzal tedy nůž na koberce a začal si odřezávat pyhy, které měl na tváři, protože si uvědomoval, že jsou na něm velmi výrazné. Následně si říkal, že je jeho spodní red dost charakteristický, a tak vzal nůžky a kus z nich odstřihnul, aby byl menší. Další pokus, jak změnit svůj vzhled, byl, když vzal niť s jehlou a šil si nos, aby ho udělal uší. Mezi tím, co se hojila tvář, tak nosil roušky přes obličej. V průběhu tohoto všeho cestoval autobusem a vlakem na jeho západ, kde skončil na ostrově Shikoku. Důvod, proč si vybral zrovna toto místo, bylo, protože se dočetl v jedné knížce, že když se pomodlí u jedné svatyně, tak může vrátit Lindsay zpátky k životu a tím odčiní, co udělal. Stal se extrémně paranoidní. Strach po tom, že ho někdo pozná, ho kompletně pohltil. Uvědomil si jedno, že jestli se chce kompletně zbavit strachu po tom, že ho někdo pozná, musí jít na plastickou operaci. Nicméně, aby mohl na plastickou operaci, tak musí mít peníze. A tak si přivlastnil jméno jednoho mrtvého muže, který se nazýval Kosuke Inevei. Díky nové identitě mohl začít pracovat na stavbě ve městě Osaka, kde pracoval 13 měsíců. Za těchto 13 měsíců ušetřil okolo 1 milionu jenů, necelých 180 tisíc korun, které utratil za 2 plastické operace. První operace byla, aby měl delší a tenčí nos, a druhá, aby zvednul hřbet nosu. Vždy udělal to samé.
objednal se pod falešným jménem a adresou, nechal si udělat operaci a pak se nikdy nedostavil na následující prohlídku. Jeho spolupracovníci říkali, že s nimi prakticky vůbec nemluvil. Na ubytovně prý trávil 90% času koukáním na videa nebo čtením komiksu. Na veřejnosti si nikdy nesundával svou červenou kšiltovku nebo brýle. Když jednou měli firemní večírek na bowlingu, kde se všichni společně měli fotit, Tatsuya si zalezl za všechny, aby ho na fotce nešlo vidět. Jednoho říjnového dne v roce 2009 šel Tatsuya ve městě Fukuoka na jednu kliniku, aby si nechal změnit tvar svých rtů. Následně 24. října téhož měsíce šel na kliniku ve městě Nagoya, aby si nechal zvednout nos. Když tam ale dorazil, zaměstnancům přišly velmi zvláštní jeho jizvy na tváři. Přišlo jim to tak moc divné, že se rozhodli zavolat policii, které následně poslali fotografie. Policie se na fotografie podívala a usoudila, že se jedná o Tatsuyu. Policie druhý den dala fotografie do novin a do televize. Tatsuya ve svém apartmánu viděl zprávy, které ho kompletně šokovaly. Druhý den ráno se nechal okamžitě ostříhat. Koupil si falešný vous a 10. listopadu nasedl na loď, kde z něho nemohl spustit oči jeden z pasažérů. O několik momentů později byl Tatsuya, nejhledanější muž Japonska, po 2,5 letech zatknut. Lindsay může v klidu odpočívat. Její vrah byl konečně dopaden, řekl její otec na tiskové konferenci, kde zároveň poděkoval japonské policii za jeho dopadení. Lindsay rodina chtěla, aby Tatsuya dostal trest smrti. Jeho právníkům se ale podařilo ho trestu smrti zprostit. Namísto toho byl 21. července roku 2011 odsouzen na doživotí. Na začátku roku 2011 vydal knížku japonský bestseller jménem Until Arrest, neboli Do zatčení. V této knížce nepíše o zabití ani o motivu. Vůbec se v té knížce nezmiňuje, co se stalo osudného dne. Namísto toho tam dopodrobna popisuje své dobrodružství, jak 2,5 roku utíkal před policií. Kniha se stala jedna z nejprodávanějších jak v Japonsku, tak i ve Velké Británii. Dokonce i vznikl film jménem I am Ichihashi, deník vraha. I přesto, co Tatsuya udělal, je pro mnohé lidi z nějakého důvodu ikona a národní hrdina. Znali jste případ Tatsuyi Ichihashiho? Také by mě zajímalo váš názor, proč ho někteří lidé berou za hrdinu. Dejte vědět do komentáře. Jestli chcete vidět víc nočních můr, jako byla tahle, nezapomeňte dát like, odběr a zazvonit na zvoneček. V infu je také odkaz na Discord a Reddit Noční můry, kde můžete doporučit příběhy, vyprávět své vlastní nebo příběhy lidí, které znáte, anebo si klidně i příběh vymyslet. Je tam také skvělá komunita, s kterou můžete pokecat. Určitě tedy běžte na Discord a Reddit a možná se váš příběh jednou objeví v budoucím videu. Odkaz na TikTok Noční můry, kde je spousta dalších příběhů, na které se můžete podívat, najdete také v infu. Pokud chcete tento YouTube kanál podpořit, stačí, když budete toto video sdílet. V infu také najdete odkaz na můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Do té doby se vidíme v dalším videu na kanále Noční můry.